Klánovický les proměnit v golfové hřiště. Takže Giuseppe Maiello z Klánovic. Tak děkuji organizátorům. Prosím vás, spíš já budu mluvit o úspěchu. Jak je možné, že občané můžou nakonec vyhrát jednu velmi tvrdou válku? My jsme začali před 4 roky, skupina spekulantů ze Severní Čech, Vazbina, tunelářství z 90. let, chtělo transformovat Klánovický les, který je nejživější, nejhezčí, největší les v Praze, často lesa ve golfové hřiště. Takže založili jsme občanskou iniciativu, jak se dělá třeba dneska. Vstoupili jsme do politiky, protože to je taky nutné, prostě jako vybrali jsme tenkrát jednu politickou stranu, vyhráli jsme volby, ale potom, poté co jsme vyhráli volby, co jsme volili starosta, který tenkrát byl nezávislý, pan, který dneska slavíme, Pavel Bém, se pustil do té kauzy. Byl vidět slavný představitelku těch skupiny, který chtěl postavit golf. Dokonce začal praktikami, které jsou naprosto nepřijatelné ve dospělé demokracii. To znamená, že začal tlačit investora, aby zablokoval třeba jednu ulici, která vedla ke školce, kde byly malé děti. Ta ulice byla rozkopána a potom my máme důkazy, které byly potvrzeny od následující starosta, že Pavel Ben zablokoval za cenu, říkáte, put vy vzdáte, anebo to ulice nebude dokončena. My jsme nevzdali, my jsme se dostali na referendum, my jsme ten referendum vyhráli a dneska vyhráme také, že Pavel Ben tady už nebude, nebudeme ho vidět v Praze, prosím vás. První demonstrace jsme dělali před 4 roky tady na to náměstí, my z Klánovic. A my jsme šli za Pavel Bem velmi slušně. Prostě Pavel Bem tenkrát mluvil, že chce dělat kolem Prahy zelený pásmo. Pardlajs, zelený pásmo a potom chtěl zničit les. Jsme přestali ho věřit, jsme pokračovali demonstrace proti němu a pro nás je obrovský úspěch, že nejsme jenom my v Klánovic, který jsme se postavili proti Bemovi na začátku, ale teďka už je daleko víc lidí v Praze. Jediný musíme ještě, tady je hodně mladí lidi, ale také starší lidi, my jsme právě vybrali jako tu škálu, že od mladých lidí, od pankáčů, od kravatiáků, všichni byli za jedno, všichni jsme byli proti Bémovi. A tak budeme pokračovat dál. Děkuji moc krát. Děkuji. Díky panu Giuseppe Maiellovi, který nám možná dal naději, že když vytrváme, tak se nám to podaří. No. Nic jiného nezbývá. Už tady zaznělo několik témat, ale my bychom se chtěli ještě dotknout tématu vědy. Zdravotnictví tedy pravděpodobně přenecháme panu doktoru Bémovi, snad si ještě na něco ze své původní profese vzpomene. Na téma česká věda a její financování bych vám teď rád přečetl vzkaz od astrofyzika Jiřího Grigara z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky, který v posledních měsících nám ukázal jako jeden z mála, jak se dá dát najevo nespokojenost se současnou politickou situací. Pan Jiří Grigar odmítl ocenění Česká hlava společně s 500 000 finanční odměnou. Něco takového se pánům na pražské radnici nemůže stát ani obylem. Myslím, že to je pro nás záruka toho, že ten dopis máme brát velmi vážně a hlavně snad ho budou brát vážně i tady nahoře. Na radnici, potažmo i politici, kteří sedí výš. Takže vzkaz od pana Grigara. Vážení spoluobčané, myslím, že doba je zralá ke 4. pražské defenestraci, protože to, co předvádí 2 hlavní české politické strany v posledních měsících, je opravdu drzost do nebe volající. Zároveň je naprosto nepochopitelné, že voliči v České republice obecně jsou opět, navzdory již 20-leté zkušenosti, rozhodnuti dát právě jim znovu své hlasy, jak v parlamentních, tak i v komunálních volbách. Velkým tématem z oblasti financování vědy, o kterém se v poslední době hodně hovořilo, je metodika rozdělování těchto financí české vědě. Naše země je v tomto směru raritou.
Například v USA tvoří využívání výsledků základního vědeckého výzkumu více než třetinu hrubého domácího produktu a proto se investice do této oblasti právě v době ekonomické recese každoročně zvyšují. Oproti tomu v České republice to vypadá, že se přesluhující vládní rada rozhodla zničit Akademii věd jakožto nejdůležitější státní vědeckou instituci a takto ušetřené prostředky vyplýtvat na jakési pochybné inovace v soukromých firmách, kde se naprosto bez kontroly už teď často doslova vyhazují peníze oknem. Podle mého názoru, píše pan Grigar, poslední publikované návrhy a doporučení Rady pro výzkum, vývoj a inovace mohou dokonce v příštích letech ohrozit samotnou existenci Akademie věd, což nedokáži pochopit, protože se domnívám, že Akademie patří dlouhodobě k nejproduktivnějším složkám českého vědeckého výzkumu. Nejsem ani politik, ani ekonom, abych dokázal navrhnout funkční pravidla. Pokud by se však i v tomto oboru dodržovala ta pravidla, na která jsme zvyklí ve vědě, to jest jmenování odborné komise složené z prvotřídních odborníků s dobrým morálním kreditem, tak si myslím, že by to mohlo docela fungovat při oddělování zrna od plev. Každopádně jsem přesvědčen o tom, že otázka podpory vědy a vzdělanosti v Česku je jedním z klíčových východisek ze současného ekonomického, ale i hodnotového úpadku společnosti. Nemám na mysli žádné partajní proklamace, ale konkrétní návrhy zákonů, které by daná politická strana předložila nebo podporovala. Dalším problémem, který v současné neutěšené politické situaci vidím, jsou sdělovací prostředky, jejichž šéfové přímo i nepřímo manipulují zpravodajství tak, aby si ty velké strany nepohněvaly. A v neposlední řadě také skutečnost, že politici jsou už jen loutky v rukou průmyslové lobby, jak je patrné z nemožnosti prosadit zrušení náhubkového zákona, monopolu energetiky, obnovení finanční policie, povolení odposlechů kvůli korupci a obecně evidentní snahy ochránit odhalení zákulisních vazeb mezi politiky a hospodářskými magnáty. Je to hanba. Stydíme se též. Únor je dobrým termínem pro defenestraci i proto, že je to měsíc neslavného výročí Února vítězného v roce 1948, s jehož důsledky jsme se, podle mého názoru, evidentně stále ještě nedokázali se ctí vypořádat. S pozdravem i přáním, aby se únorové ledy konečně hnuly, Jiří Grigar. Děkujeme. Tak. A nyní mezi námi přivítejme pana Bedřicha Ludvíka, který vám přečte svůj vzkaz politikům, jenž se stal už de facto hitem českého internetu. Pan Ludvík tady a naživo. Dobrý den. Dobrý den, vážení. Je to dlouhé, je vám zima, mě taky zima. Tento text jsem napsal na svůj blog České televizi. Někdo ho z toho blogu vyjmul, udělal z něho mail a ten mail obíhá republikou. Lidé mi píší, že to chtějí podepsat. To není text na podepisování. Takže si ho připomeňme jenom, já ho zkrátil, zúdernil, pojďme na to. Vážení politici a státní úředníci, nepřeji si, abyste mě každý den neustále stresovali údaj o tom, že každý novorozenec má dluh přes 100 000 korun. Nebo že Česká republika se zadlužuje každou minutu 1 milionem korun. Takové zprávy jsou mi k něčemu.